Takže čau, já vás tu vítám u novýho videa. Dneska si ukážeme, jak stáhnout varizácký Minecraft. A pustíme se hned do toho. Takže, jak si stáhnout varizácký Minecraft? Půjdete na stránku Stylecraft. Ukážu vám, že to funguje. Já ho mám teda tady. Napíšete normálně Stylecraft. Už mi to tady nabízí. Tak, rozkliknete tady to, kliknete ten odkaz. Když tak odkaz vám dám dolů do popisku videa. Nemám tu webku, protože jsem dneska nechtěl točit s webkou. A dáte, jak se připojit. Návody, jak se připojit. Potom vám ukážu další věci možná v jiném videu. Takže, jak se připojit. Tohle si vůbec nevšímejte. Pro stažení kliknete zde. Na to kliknete a stáhne se vám sem jar. Takový ten, ty knížky to rozkliknete, dáte spustit, pokračovat, OK, dokončit, načte se vám soubor na ploše a obrazí se vám tohle sto. Varez Launcher 1.8.3. Tohle ten launcher si spustíte, protože se načítá díl, tak to tady mám před spuštění. Otevře se vám tohle sto, máte launcher, máte teda pěknou ikonku tý Minecraftový houby. Takže, to si rozkliknete. Máte tu takhle účty, tady máte options, že vždycky, když budete mít stejný heslo, že se vám rovnou dá do toho hlavního menu, že se to nemusíte přihlašovat. Není to nějaký zaheslovaný, takže si můžete zvolit jakýkoliv jméno, je to jedno, můžete dát save our save. Ours name, to je, že si uložíte jméno, ale to mít tady v těch uložených složkách, tady to. A zároveň, se dívíte, proč mám GameRock takhle, to jsou skiny a můžete si používat libovolní skiny. A funguje to jenom na verze nižší jak 1.7.10, já nevím, jak to tam, jestli nemám pravdu, jak soráč, ale já se v těch verzích nevyznám. Já Minecraft ani moc nehraju, jako hraju ho, stavím si tam nějaký věci, baví mě to, ale jako nejsem extra fanoušek. Natáčím ho taky, to je pravda, abyste mě komentáři mě spamovali za to, že natáčím Minecraft a díky tomu nehraju, hraju ho, ale jen občas, když mám zrovna náladu. Poznáte na mým hlasu, že dneska je takový jiný, není takový počasí, jako bylo včera dobrý a tlak je takový nižší. Takže, zpátky k tutoriálu. Pustíte si ikonku, zobrazí sám menu, dáte play. Je to na Optifine, nedívte se, tady máte profily, můžete si edit a můžete si tu dát jakoukoliv libovolnou verzi. Tak, já to mám zrovna Optifine mody, takže Optifine tu mám, to je mod, který vám přibližuje a umí si vám pohrát tu grafikou. Třeba bloky trávy, nějakého skla, všeho možného si můžete vypnout třeba, aby se hýbal oheň, nebo aby nepršel, nebo prostě to. Takže, pustí se vám, vidíte, verze 1.8.8. Tak, vy si spustíte Minecraft. No, a to je konec tutoriálu. Můžu vám ukázat, že to funguje. Dám si tu třeba takhle svět. Tak. Tady máte ten Optifine, abyste každý viděl, komu by se Optifine líbil, tak ať dá like a napíše to do komentářů. Mám taky, vím, jak jsem ho stáhnul a mám, takže bych taky mohl udělat funkční tutoriál plus tenhle ten Minecraft. Potom musíte, no, to se dozvíte až v příštím tutoriálu. Tak, tady jsou ty skiny, jo. Já tu žádný skin zrovna nemám, protože jak říkám, funguje to od verze, nebo nefunguje to po verzi 1.7.10, jestli nemám pravdu, já fakt nevím lidi, soráč. A to bude asi všechno v tomhle tutoriálu. Já doufám, že se vám tutoriál líbil a nezapomeňte hodit like, pokud se vám video líbilo. Pokud si novej fanoušek, tak nezapomeňte hodit odběr, pokud bych nechtěl přijít o další ten tutoriál a potom budu dělat i tutoriály na něco úplně jiného. A já už se s vámi asi rozloučím, nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbilo, po případě odběr. A já se s vámi loučím u dalšího videa.